A všichni vidíte u vlogmasu číslo 8. A právě máme 7.12 a já musím 7.15 jít rychle na autobus, takže trošku nestíhám, takže jsem se rozhodla natočit jenom takhle rychlý úvod a pádím do školy. Každopádně dnešní outfit mám tyhle ty kalhoty teda ze Zary. Já je prostě miluju, takže já mám na sobě ještě dneska. A pak mám na sobě tenhle ten svetřík bílej ze Zary. Pobírám věci a jde se na autobus. Dneska mám jinak do 12:30, takže dneska to nebudu mít tak náročný. A pak mám vlastně hned autoškolu a pak asi pojedu hned doma, protože toho mám strašně moc naučení zase na tenhle týden. Takže ve škole se vám asi ozývat nebudu, protože mi prostě takový blbý natáčet ve škole. Takže se vám ozvu po té jízdě, když tak. Právě máme 14:30, já jsem před chvílí teda přišla, nebo jakoby přijela autoškolou domů. Měla jsem teda jízdy hned po škole a školu jsem měla dneska do 13:30, takže jsem ráda, že už jsem konečně doma. Dneska vlastně uvařil tuhletu polívku, tuhletu zelňačku, to jsem hrozně dlouho nejedla, takže si to tady dám s kouskem kajzerky. A za chvilku vlastně ještě jdu prodat moji bundu, protože já jsem si koupila takovou tu koženou bundu, takovou tady tu. V Zaře asi tak, no v Innsbrucku asi tak před měsícem. A ono je to S-ko a ona je docela dost oversized a neměli XS-ko, neměli ho tenkrát prostě ani na stránkách nikde. A dneska koukám na stránky Zary a tam XS-ko. Takže jsem si ji hned objednala a řekla jsem si, že tohle prodám, protože přece jenom bych chtěla menší. Takže si vlastně kupuju tu samou bundu, akorát že o číslo menší. Lidi, právě jsou 4 hodiny odpoledne a od té doby, co jsem se vám ozývala naposled, tak jsem vlastně nějak nic extra neudělala. A jenom jsem teď akorát nafotila pár věcí, které chci prodat, protože já jsem zase třídila nedávno skříně, zjistila jsem, že mám hrozně moc věcí, které mi už jsou veliký. Takže jsem to nafotila, dala jsem to na Instagram. Tak se asi udělám kavčo a musím se ještě učit, protože zítra píšu další test z účetnictví a je z něj učeně to všem, ale na to se učit nemusím. No, takže já se vám pak nějak zase takhle ozvu. Jestli na tohle video koukáte někdo, kdo taky studuje to obchodní akademii, tak mi dejte vědět, jak zvládáte účetnictví, protože je to fakt jako docela mazec. Teď jako jo, ale prostě zítra píšeme test účta a bude tam prostě tohle a tohle. A prostě těch účtů je strašně moc a prostě já nevím, jak se to mám zapamatovat. Je to mazec dostat. Jako na jednu stranu mě ten předmět hrozně baví a na druhou stranu je to prostě hrozně těžký a obdivuju lidi, co se v tom jako totálně vyznají. Neříkám, že se v tom teda úplně nevyznám, protože zase tolik v tom neplavu, ale je to mazec. Je to mi vědět dolů do komentářů. Tak právě uběhly 2 hodiny, co jsem se učila účetnictví. Asi 150 tisíc početních případů, takže doufám, že z toho budu mít dobrou známku, protože jinak tyhle 2 hodiny byly úplně zbytečný. Teď mám hlad, takže si jdu udělat něco k jídlu. Jelikož jsem dneska ještě neměla pořádný jídlo, tak přemýšlím, že bych si asi udělala rýži a s nějakou zeleninou nebo něco. Nevím ještě, ale mám takovou představu. Já se vždycky tak jako představuju, co udělám k jídlu a když se nudím, tak úplně jako přemýšlím nad tím, co k jídlu udělám. Já se jdu teda podívat, jestli máme rýži a nějakou zeleninu a jdu něco uvařit, když tak vám to tady ukážu. Tak jsem se nakonec rozhodla, že si udělám vločkovou kaši a ne rýži. Jsem si tam dala takhle jabko a nastrouhala jsem si tam takhle kokos.
Mám tady hrozně blbý světlo. Já si prostě musím pořídit nějaký světlo tady, protože já tady mám prostě hroznou tmu a vypadám prostě hrozně bílá, jak kdybych byla největší upír. Teď učesala ještě a vypadám třeba jak Hagrid. Každopádně mě napadlo, že bych vám mohla ještě v tomhle videu ukázat, co používám na pleť, protože se na to docela dost ptáte. A taky vám chci v nějakém videu ukázat ještě své každodenní líčení, jenže ráno, když pospíchám do školy, tak to moc nestíhám. Takže to musím udělat třeba o víkendu. A pak jsem si už začínala tak nějak hledat nějaký vánoční cukroví, který bych mohla upíct, nějaký takový zdravější. Tak narazila jsem na takový zdravý perníčky, takže zkusím teda o víkendu, nic neslibuju, protože ještě úplně nevím, jestli na to budu mít čas, ale zkusím se ho udělat a pak bych vám tady udělala nějaký tutoriál na pečení nebo něco takového. Nějak přemýšlím, že zítřejší vlog bych asi udělala, buďže zase se stříhám takhle z jednoho dne, nebo ho udělám vlastně ze středy a čtvrtka, protože zítra vlastně budu v podstatě dělat to samé jako dneska a asi to dám takhle pak do dvou videí, protože by to podle mě už nebylo moc zajímavý. Jak říkám, si s vám omluvit, že jako nedělám tady nějak extrémně zajímavýho, tím, že je to, já vím, že je to vlogmas, ale já mám teď prostě strašně moc učení a jsem ráda, že vůbec takhle stíhám vydávat videa, protože jste se o toho hodně psali a píšete mi na Instagram i že jste rádi takhle, že se tomu vůbec věnuju a že vydávám, protože mám fakt jako hodně učení do školy a tohle, takže jsem ráda, že takhle se stříhám to jedno video za den aspoň. Snažím se to stříhat co nejlíp, ale určitě chápete, že když vlastně to video musí být ještě buď ten den nebo hned druhý den ráno zveřejněný, takže se s tím nemůžu nějak extra vyhrát. Ale řekla jsem si vlastně, já točím vlogmasy úplně poprvé, já jsem takhle vlogmasy každý den nikdy nedělala a byla to pro mě docela challenge. Tak si připravím něco, co si vezmu na sebe zítra, já si to vždycky takhle připravuju předem, protože mě nebaví ráno stát před tou skříní a vlastně jako nevědět, co na sebe. No, takže se to připravím už teď, potom se půjdu asi vysprochovat. Na odlečování normálně používám tenhle taková ta odlečovací žinka. To se vlastně namočí jenom teplou vodou. Tady je hrozná tma, takže jsem si zapla blesk, možná to bude lepší. Dál používám tohleto vodu vlastně od Biodermy, je to firma Sebium a je to z těch vlastně řady na akne. Tady ta voda mi hrozně vyhovuje, já ji mám hrozně moc ráda, hlavně dlouho vydrží. Jinak kdybyste se mě ptali, proč jsem si neodličila oči nebo obočí, tak tohle se vlastně odličuju až před spaním, já nejdřív vlastně si udělám vždycky, nebo odličím si hlavně make-up. A pak používám ještě tohle ten krém, jindy používám teda i čistící gel, ale dneska ho nepoužiju. Teda používám tenhle ten krémík, je to od Biodermy Sebium Global a je to skvělý krém. On funguje trošku na bázi pod make-up, vlastně můžete ho dát i pod make-up, ale já si ho dávám na pleť ráno a večer. Celkově se mě hrozně ptáte, co mi na pleť nejvíc pomohlo, tak na akné je to hrozně těžký říct, protože mě toho moc nepomohlo, ale když už mi vlastně to akné pak přestávalo, tak potom jsem začala vlastně používat produkty od Biodermy a ty mi tu pleť zlepšily pak úplně. Nebo ta pleť se mi vlastně zlepšila, až když jsem začala používat tyhle produkty. Ale potom se mi zlepšila pleť hlavně i antikoncepcí. No a celkově jakoby časem, no. Takže úplně jako nemůžu říct, že zrovna tenhle produkt mi na tu pleť nejvíc pomohla. Mě je to u každého úplně individuální. Tak já jsem se teda vykoupala, jinak pyžámko, co mám na sobě, kdyby se ptali, tak je z Lounge. Jinak tohle video je teda u konce, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like. Určitě mi napište i nějaký komentář. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího vlogmasu. Ahoj!